Takže měl tady je Efes a vítám vás u videa Vtip na dobrou noc. Řeknu vám vtip o Pepíčkovi. Pepíček jde do školy a paní učitelka se ptá: Pepíčku, víš, kdy začala druhá světová válka? Ne, nevím, paní učitelko. Pepíčku, za to musíš dostat 5. A víš, aspoň kdo tu druhou světovou válku rozpoutal? Ne, paní učitelko, nevím. Tak to dostaneš druhou 5. A víš, aspoň kolik je na nebi hvězd? Ne, paní učitelko, nevím. Tak to dostaneš 3. Já. Pepíček domů a ptá se tatínka: Tatínku, kdy začala druhá světová válka? Dávno, to si už nepamatuju. Tak kdo je rozpoutal? Hitler, to zvíř. A tatínku, kolik je na nebi hvězd? Ale Pepíčku, to ještě není vůbec vědecky dokázáno. Pepíček jde do školy a paní učitelka se ho ptá: Pepíčku, kdy ses narodil? Dávno, paní učitelko. Kdo je tvůj táta, Pepíčku? Hitler, to zvíře. A Pepíčku, máš vůbec mozek? To ještě není vědecky dokázáno, paní učitelko. A tímto ukončuji dnešní noční